flores. Ahoj všichni. Vítám vás u dalšího videa. Dalšího slizovýho videa. Jak můžete asi podle všeho toho říct, tak právě jsem si hodila z prachu a jdu si dát na hlavu sliz. A proč jsi hodila z prachu? Jestli chcete vědět, proč jsem měla sprchu, tak si vyčkejte na konec tohoto z toho videa, kde si budete moct pustit video, které nedopadlo pro Leu moc dobře, ale pro mě jo. No to už uvidíte potom, teď natáčíme nový, ukaž, dávej, co bude dnešním videu, co bude dneska ve videu, dneska... Slime smash. Dneska bude slime smash. Máme tady vajíčka. Tak děláme sliz, mnohem více slizovatější. Než předtím. Ano, v dnešním videu bude sliz mnohem víc. Tady jsou lepší, tady jsou pastový. Slizové, no vidíš, ty jsou lepší. Doufám, že mi to nějak nezreaguje s mojí pokožkou. Tady, že buď slizuješ sebe, anebo slizuješ toho vedle sebe. Ale ty se vajíčka teoreticky. To bude jednoduchý, že jo, protože já podle váhy poznám, jestli tam ten sliz je nebo není. Naplň o jedno vajíčko míň o to, kolik je hráčů, takže jsme dva, takže jedno vajíčko. Odborná porota nám zamíchala vajíčko jedno s tím slizem mezi všechny ostatní. Odborná porota, díky mami! Takže, 9 vajíček je prázdných a jedno je se slizem. Jedno je se slizem, jo, a máš někde tu věc? Tady je kolečko a buď budeme křápnout třeba, já křápnu 2 vajíčka, tak je křápnu na sebe. Ale když si vytočím slime and opponent, tak já dávám jo. Vajíčko na tvoji hlavu. Mě. Můžu? Dobře, počkej, tak tak. Máme nůžky, papír, teď. Začínám. Začínáš, dobře. 2 vajíčka. Ajeje. Dobrý. Dobrý. Za tebe to přijde. Můžeš točit. 2 vajíčky jsou mimo hru. Tu. Sakra. Jak znám, mamku to určitě dala někam doprostřed. Takže já jdu taky z kraje. Miss a go. Dobrý. One pot. Opponent. Já myslím, že one. One. Nic. A máme půlku pryč. Ajaj. One. A s tím jsem měla taky takhle. Tak znova. One. Tak znova, pojď ještě. Miss. Ježíš. One. Bereš. Mamko, ty jsi to tam dala špatným směrem. Co jsi vybrala za vajíčko? Ne, fuj. Teče to i po mně. Proč tudy, když to teče tudy? No to je krása. Takže jsi celá slizová. Tak znova? Jedem znova a dáme jiný vajíčko. A tě oslizovaný ještě jedno. A co jsme udělali těch 5 a 5, jak jsem říkal? Jakože každý má svých 5, jo? Jo. Ze kterých se vybírá, jo? Takže na každého stejně vždycky vyjde to, že si jedno uvěta. No, nebude až slime oponent a trefíš se zrovna a... Chápeš? Jo, svůj dáš. Jo. Jasně. Tak, vymysleli jsme nový pravidla. Každý má 5 vajíček a jedno a z těch... A nechci zavřít dveře. Mě to kazíš. Mr. Tom a Jerry vymyslel nové pravidlo. Tome. Nové pravidlo. Máme každý 5 vajíček a jedno z těch vajíček je naplněný. Ano. A aby to bylo rychlejší, tak já mám tady ty vajíčka, ze kterých vybírám já. A buď to vyleju na hlavu sobě, anebo když si vylosu, že to leju na hlavu Le, tak vybírám taky z těch svých. A v tom případě chci najít to, kde je ten sliz. A když to leju sám sobě na hlavu, tak ho právě nechci najít. Což je těžké. Takže se může stát, že buď to na konci tohoto z toho kola každý skončíme s vajíčkem na hlavě, nebo zase jenom já, protože on si vylosuje to, že to shodí na hlavu mě. Jo, teď mi to zamíchá, ale já se nebudu dívat. Dobrý. Wait a minute, ne, oni nechtějí držet, oni utíkají. Dobrý. A teď já tobě, otoč se. Jo. Dobrý, tak kdo začíná první? Ty jsi to zamíchal? Můžeš začít, protože jsi prohrála. Slime opponent. Tak já ty slime. Uteklo to! Hej! Ona to vedle. Ne, ne, ne! Stavila vedle.
Do prčic. Ty jsi koukala a vybírala si ty vajíčka. Já koukala. No dobrý, no. Tak teď musím naplnit vajíčko znova. Nemusíš. Hrajeme dál. Hrajeme dál? No. One. No vylej si ho tam. One pot. Takže já jedině tu musím trefit oponenta. Slime oponent. Ne, sakra. Jo. One pot. Já se musím znovu trefit ten slime oponent. Two pots. One. Aj. Tak ti to vyteče vedle. Jestli to vyteklo vedle. Jsi se vůbec nesnažil. Já jsem se snažil. Nesnažil. Nedá mi to na hlavu. Ne, já to nechci na hlavu. Musíš se snažit. Podívej, kolik tam toho mám já. Můj kekel. Tak si dáme ještě jedno kolo, ne? Ještě jedno kolo si dáme. Takže tady jsem prohrála já. Tady si prohrál ty. A teď někdo z koho. Jo. Teď kdo z koho. Teď já. Jo, můžem. Ano, chcou pust. Tak teď začínám asi zase já. Teď začneš ty. Jeden. One pot. Nic tam není. Tu. Dobrý. Já mám, že budu mít slime oponent. One. Dobrý, jedině to není. Prohru. Jeden. One pot. And I don't know which one. And then they get much fabric. Shut the let those electric. Tlouko si nos. Slizu na hlavě měl moc. Ale... To zní fakt, jak kdybyste vyklepli vajíčko. No jo, to je krása. Mňam. Prohrála jsi. Máš to na očích, na řasa. Já vím. Hraju? Jo. Takže teď je to 2-2. Two parts! Jak 2-2? Two parts! Don't look at them like that. Jsi připravená? Tak tě to sklouzne. Fuj. Podívejte se, jak tady mám pojet dvě takový žabince velký. Žabince? Fuj. Teď je hraju já, viď? A už tam nic není. Jeden, dva. Ale už tam nic není. Takže je to 2-3 balíčka. Jo. Fuuuuj. Takže kdo tady vyhrál? Ale já jsem vyhrál. Ne, já. Já. Kdybyste věděli, jak je to lepkavý úplně. A teď jak to na ty kůži a pomalinku to usychá. Bleh. Jak se ti to líbí, ta hra? Je to moc slizový. Moc lepkavý. Jak se vám líbá tahle challenge? Napište do komentářů, jestli byste si ji i vy chtěli vyzkoušet. Jo. Ale my dva vám říkáme, že... Že rozhodně ne, protože se to táhne jako sopel nosu. Je to úplně hrozně. Takže si myslím, že už se to vyzkoušet nechtěli. Já ale nevím. Třeba vám to přišlo vtipný, nasmáli jste se a říkali jste si, jo, taky bych se chtěl takhle strapnit před celým světem. Ne, fakt nechtěl. Takže jo, tohle je váš úkol. Napište do komentářů. No a my se tomu už asi s nima rozloučíme, protože já bych si chtěla jít dát druhou sprchu za dnešek. Já už třetí. Takže se mějte krásně. Skládejte vásně. Dělejte, co vás baví. Neklepte si vajíčka na hlavu. Vůbec. A hlavně neopravdový. A neopravdový. A my se s váma slizově loučíme. Loučíme.
mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau!